a u spousty náhradníků nebo v úvozovkách zase byste čekali, že nejsem v základní sestavě, ne to, ale on prostě, on má v povaze to, že kdyby hrál 5 minut, tak se tam vydá na tom hřišti a to je úplně skvělý. Dalším hostem pořadu Ligový insider je šéftrenér Žižkova a samozřejmě bývalý letenský kouč a trenér mnoha dalších ligových týmů Václav Kotal. Pane Kotale, dobrý den. Dobrý den. Začneme tím, že za těmi dvěma českým týmům v úzovkách komplikuje start do sezóny i program v Evropě. Je to Plzeň, jsou to Bohemians, samozřejmě je to vysněná účast, ale na druhou stranu, když si vezmete výsledky z prvních utkání a potom dozvuk, řekněme, v lize, tak nebereme možná obecně trošku na lehkou váhu ten velmi rizikový start? No, na lehkou váhu. No, je to složité, protože ta mužstva nejsou rozehraná. Jo? Je to teprve opravdu je u nás vlastně máme odehrané teď druhé kolo, to znamená vlastně ta mužstva hrála jedno kolo a šla do poháru a opravdu ta pohárová Evropa je čím dál kvalitnější. To znamená soupeři vidíte, že i soupeř z Kosova prostě je složité jim dát gól. Bohemka nedala gól, Plzeň nedala gól, takže z tohohle pohledu prostě není to jednoduché. Mm-hmm. Na druhou stranu není v tom víc nedostatek Plzně než plus soupeře? No tak, když začneme Plzni. Já věřím, že oni na hřišti soupeře, že uspějí, protože měli několik gólových šancí, které bohužel se jim nepodařilo realizovat, ale celkově si myslím, že až bude muset Drina doma více útočit, tak přeci jenom se tam otevřou okénka pro protiútoky Plzně a bude záležet, jestli tentokrát budou efektivní, protože, jak říkám, šance si vypracovali, ale bohužel neproměnili. A vzhledem k tomu, že se jim to vlastně opakuje i v lize, tak uvidíme, jestli na tom zapracují. Mm-hmm. Právě v lize Plzeň nakonec remizovala 1-1 s Hradcem Králové. Po konci trenéra Michala Bělka a s nástupem Miroslava Koupka změnila herní koncept. Bylo to velké téma letní přípravy, která se povedla, ale nefunguje to. Když to velmi zjednoduším, nefunguje to. Proč je Plzeň pomalá? Tak pomalá. Ono vždycky záleží, co vám dovolí soupeř. To znamená, rychle můžete hrát, jestliže soupeř útočí a otvírá se vám obrana na útočné polovině, tak máte prostor pro rychlé protiútoky. Jestliže vám ten soupeř hraje z hlubokého bloku, no tak tam vlastně žádný prostor pro rychlý protiútok není. Musíte soupeře přehrát kombinací nebo eventuálně dlouhou přihrávkou, potom vyhrát souboj v pokutovém území. No a zatím s tím Plzeň měla problémy, protože nedala gól v Teplicích. Teď, když vemu gól, nedala gól v pohárovém utkání a když vemu i utkání s Hradcem, tak vlastně gól, který střelila, byla po uklouznutí hradeckého obránce a jinak zase těch šancí moc neměli. Mm-hmm. V čem je tedy ta hlavní příčina? Protože přece Plzeň musí, stejně jako Slavie, která s ním měla velký problém, očekávat, že narazí na takové soupeře. Měla by si s tím přece poradit? Tak určitě. Já si myslím, že tam je trošku problém v tom, že hodně spoléhají na hrotového útočníka. Jo, to znamená, ale ten, když soupeř ho dokáže dobře obsadit, tak se musí prosazovat další hráči. A tam už vidíte, že podle mého názoru mají málo hráčů v pokutovém území, aby se víc hráčů dostalo do koncovky. To znamená, a samozřejmě ti hráči proto musí mít předpoklady. Jo. Takže říkám, uvidíme, jestli se jim na tom podaří zapracovat, ale jednoznačně musí zvýšit, pokud chtějí být úspěšní, musí zvýšit efektivitu v pokutovém území soupeře. Mm-hmm. A když se podíváte na samotnou, řekněme, mezihru Plzně, vidíte tam přece zbytečné prodlevy, byť jste hovořil o tom, že hraje dost formované obrany protivníka, ale přeci jenom chce to moment překvapení, náběhy, které jsme možná viděli u Matěje Vidry, ale nebylo toho mnoho. No tak takhle, útočníci se sami do hry nedostanou, rozumíte? To může Chorý eventuálně díky své výšce se mohou dostat přes sklepnutý míč nebo tím, že vyhraje souboj a doplní ho ostatní hráči, ale jak říkám, na můj vkus tam kolem něj bylo málo hráčů, byl Vidra plus
Sýkora velmi málo, Jirka velmi málo a Vlkanova taky není typický hráč, který neustále chodí na hrot a zakončuje. Takže z tohohle pohledu si myslím, že by tam bylo potřeba víc hráčů, kteří toho Chorého doplní, pokud hrajou tímto způsobem. A zase do té kombinace je to prakticky stejný. To znamená, buď se dostanete kombinací středem hřiště, což je velmi obtížné v současném fotbale, a jestliže máte kombinace po křídlech, tak tam je potřeba, aby v tom rozestavení, v kterém Plzeň hraje, aby byli mnohem aktivnější, hlavně krajní stopeři. Mm-hmm. Adam Vlkanová, to je velmi zajímavý hráč, o kterém jsme hodně spekulovali. Má na to hrát ve Spartě, ve Slavii. Získala ho Plzeň, ale po tom svém přestupu jakoby nikdy nepotvrdil možná ten potenciál, který měl mít. Teď je v mužstvu s Miroslavem Koupkem, který ho velmi dobře zná z Hradce, i když ten jeho odchod nesl tak jako těžce tím, jak se táhl teda spíš, než cokoliv jiného. A našel mu i novou roli, ale nefunguje to. Adam Vlkanová je hráč prvních poločasů, pak střídá. Hmm. Jak vy vidíte jeho pohyb? V čem je problém u něj? No, tak zase musíme srovnat, jakou roli měl v Hradci. Mm-hmm. Tam byl klíčovým hráčem, to znamená, většina akcí šla přes něj. Přeci jenom v Plzni už i ti soupeři mnohem lépe brání, protože vědí, znají jako kvalitu těch hráčů Plzně. To znamená, je to mnohem těžší se prosadit, protože, jak jsem říkal, on je subtilní postavy. To znamená, prosadit se do zhuštěné obrany pro takové hráče je opravdu, musí mít výjimečnou rychlost, výjimečnou techniku, anebo spoluprací, to znamená nějakou narážečku a tak dále, ale vidíme, že v těch zápasech jsme toho moc neviděli, že by se dostával do koncovky, jak jsem říkal, že je potřeba, aby i středoví hráči se dostávali do koncovky, protože nechat všechno jenom na Chorém, že vyhraje souboj nebo zakončí hlavou, eventuálně z voleje, si myslím, že pro toho soupeře je to pak mnohem jednodušší. Hmm. Nemůže to být tak, že Adam Vlkanová byl možná trošku i přeceňován, že se teď ukazuje, že úplně na ten nejvyšší level třeba nemusí mít? Já si myslím, že začátek soutěže přišel trenér, který ho zná. Právě, já bych to neposuzoval podle, já nevím, 2-3 utkání, protože prostě ta sezóna je dlouhá a zase všechno je potřeba, aby si všichni hráči na sebe zvykli, protože ta změna rozestavení je jako velmi, jak bych to řekl, má vliv. Ta změna rozestavení má vliv na způsob hry. Jak jsem říkal, v tom tříobráncovém systému potřebujete velkou aktivitu, hlavně krajních stoperů, protože ti vlastně vám mohou vytvářet přečíslení a tím pak dostávat do hry i ty středové hráče. Ale myslím si, že největší problém je mezi zálohou a obranou soupeře, protože tam se vytváří ty průnikové přihrávky nebo prostory pro průnikové přihrávky, ale pokud vám soupeř hraje hluboký blok, tak najít tam tyhle ty prostory je strašně těžké a vyžaduje to opravdu trpělivost, že to třeba trvá, než se do té šance dostanou, a pak je to samozřejmě otázka ty šance využít, těch několik šancí. Když tedy začneme odzadu, má Plzeň dostatečně, řekněme, konstruktivní typy mezi stopery? Tak když vemu Jemelka, si myslím, že tam je trošku problém, že ten hráč, že to je spíš soubojový hráč než jako konstruktivní, ale říkám, je teprve začátek soupeře, ty hráči si na ty role musí zvyknout. Ale samozřejmě Hejda na druhé straně, ten si myslím, že ty předpoklady má, protože hrával, já si pamatuju, že hrávali defenzivního záložníka, to znamená má určité předpoklady pro to, aby tu roli zvládnul, ale ono to vychází i ve dobré spolupráci s brankářem, protože ta příprava založení útoku vyžaduje přípravnou kombinaci, protože musíte si ty prostory pro útočení vytvořit. A tam je otázka rychlé kombinace, rychlá stranová kombinace se zapojením až třeba toho wingbacka, jak teďka je moderní název toho záložníka krajního. To znamená a pak rychle protočit na druhou stranu, abyste si ty prostory otevřeli pro ten útok. Čili ono to vyžaduje určitý čas a jak říkám, ta příprava byla velmi krátká. To prostě všechna mužstva měla krátkou přípravu a hned vlastně vlítnete do soutěžních utkání, hlavně třeba do poháru, kde prostě opravdu tam hrajete de facto o život. Ne? Mm-hmm.
Když je řeč o Lukáši Hejdovi, kapitánovi Plzně, tak já si říkám, jestli od něho to mužstvo nechce až moc, on má bránit, pomalu zakládat útoky a nakonec musel dát i gól první Tak já si myslím, že on tu roli zvládá, jako jinak by zřejmě nebyl kapitánem. Já si ho pamatuju svýho času, byl tuším ve Spartě, jako mládežník, že si ho pamatuju, že jsem ho tenkrát doporučoval, tuším z Ostravy, že přišel, už si to moc nepamatuju, nebo jestli ze Slovácka, teď opravdu nevím. Ale ze Sparty odcházel vlastně, ale nikdy ale se tam... Přesně tak, že tam se neprosadil. Ale je vidět, že na sobě pracuje a nakonec se vypracoval do role kapitána a jak říkáte, dal včera i gól a zajistil tím vlastně Plzní aspoň bod. Pro trenéra Miroslava Koupka to bylo velmi zvláštní utkání, protože on dostal Hradec do první šestky nahoru. Ten jeho konec byl takový rozpačitý, nikdo to vlastně neřekl naplno, ale vypadalo to, jako by se vyčerpali jeho metody, možná i v klubu už mohlo vadit třeba jeho chování, nevíme. No a teď stojí proti Hradci, který velmi dobře zná, Hradec zná samozřejmě velmi dobře jeho, je tam jeho asistent Stanislav Hejkal, velmi řekl bych oblíbený. Tak dokážete se vžít do jeho situace, jak to mohl celé prožívat, včetně toho závěru? No tak navíc oba dva jsou kladeňáci. Ano, právě, že to už Standa Hejk, ale asi pamatuju, když jsme trénovali na Kladně s Jardou Šilhavým, tak Standa byl jedním z asistentů, že jo, se mnou vlastně jsme dělali Jardovi Šilhavému asistenty, takže si ho pamatuju velmi dobře. Ale říkám, možná to může být právě motivace, že proti bývalému trenérovi, že se chtějí hráči ukázat. A myslím si, že to v tom utkání bylo vidět, protože opravdu musím říct, že organizace hry Hradce byla velmi dobrá a nechybělo mnoho a mohli si nakonec odvést i 3 body. Ono bylo vidět už závěru, že trenér Kubek je velmi nespokojený. Sorry, když padne gol, to je jasné, ale že a mluvil o tom i po zápase. Nechtěl se na to vymlouvat, že ten gol padl až po avizovaném vlastně nastavení, po konci avizovaného nastavení. Vy jako trenér byste to měl v hlavě, řešil byste to, nebo byste to vůbec nebral v potaz? Zvlášť, se dneska nastavuje v podstatě velmi dlouho. Ne, samozřejmě se nastavuje, prostě je potřeba tu koncentraci hráčů udržet. Jo, to je věc hráčů na hřiště, jakým způsobem to řeší ty situace, ale na tohle se myslím, že to spíš by bylo, že by se vymlouval, tomu nevěřím, protože jak Mirka znám, tak jako určitě vidí tu hlavní vinu u hráčů samozřejmě, protože já si myslím, že zrovna při tom vyrovnávacím gólu tam byla chyba Jemelky, protože vůbec nereagoval na pohyb Šašinky, jo, stál v prostoru, kde je 3 metry od hráče, kdyby stačilo, aby ho obsadil, a myslím si, jenom kdyby mu stížil tu pozici, tak už to neměl tak jednoduchý, i když byl samozřejmě v náběhu, což je to, ale zase vy jste toho hráče při centru, při předpokládaném centru, protože to byla situace po dlouhém autu, to znamená, nebyl to žádný rychlý protiútok, nebyla to situace, to znamená, tam by se, aspoň já bych chtěl, aby bránili hráči osobně, nebránili prostor, ale bránili hráče, protože prostor vám gol nedá, gol vám dá volný hráč. Byly to nervy, ale Hradec přeci jenom otevře nový vlastní stadion. Jaký to bude pro klub, a vy to prostředí velmi dobře znáte, jste z Hradce, jaký to pro klub bude impuls, a měl jste trošku obavy, aby to dopadlo konečně? Tak obavy jsem neměl, protože já jsem to možná už tady říkal, když jsem přicházel v 80. tušem prvním, 81. minulého století, jsem přicházel do Hradce, tak mě ukazovali model nového stadionu. Jo, takže když vezmeme, tak po 40 letech jsem se konečně dočkal, že možná se půjdu podívat teď, když budu mít čas, se půjdu podívat do nové arény, ale jezdím kolem často a myslím si, že to vypadá moc pěkně, ten stadion, takže určitě pro fanoušky a pro konečně se dočkají stadionu, který jim slibovalo vedení, kterékoliv vedení bylo u moci nebo jako ve vedení klubu, tak vždycky se sliboval nový stadion a nakonec po těch, jak říkám, 40 letech se k tomu dospělo a je to jenom dobře. Tak byste musel prokázat velkou trpělivost, to opravdu, to se musí nechat. No, to je pravda. No. Kolik procent výkonu to může tomu týmu přidat? Ono by se řekl, že ten Hradec má za sebou 2 výtečné roky a že by teoreticky mohl přijít propad, který někdy přichází. Ale teď do toho přijde impuls stadionu. Co to všechno tohle to udělá s Hradcem? Tak určitě, protože vždycky fanoušci v Hradci
jako fanoušků bylo dost, protože tam se sjíždí, vlastně já si pamatuju, za nás i z Náchoda jezdili auta na ligová utkání, to znamená, tam byly velmi slušné návštěvy a když jsme v Hradci trénovali, tak na první utkání se Spartou bylo prakticky vyprodáno, co se tam vešlo v té době, že to byly ty různé rekonstrukce stadionu a tak dále, takový, no, už je to pryč, zaplet pámu, takže já si myslím, že určitě ten začátek bude pro kluky velmi dobrý, protože bude stoprocentně chodit hodně diváků, protože ta kapacita zase není tak velká, aby se nedokázala naplnit a já věřím, že ti diváci přijdou, protože ten hlad po fotbale, teď hráli, teď já nevím, 2-3 roky hráli Mladé Boleslavy a neustále jezdit na zápasy, teď dokonce, když jsem si přečet, že by měli hrát v Plzni, no tak to jsem si říkal, to snad ani není možný, tak doufám, že ta kolaudace proběhne a že se bude hrát v domácím prostředí, protože to si nedovedu představit, že by někdo jel z Hradce na fotbal do Plzně. Pražská S mají před svými předkoly evropských pohárů přece jenom ještě chvíli na sformování, skonsolidování. Pražská Sparta zvítězila pouze 1-0 ve Zlíně díky osvědčenému exekutorovi Ladislavu Krejčímu mladšímu, který skoroval tedy z pokutového kopu. On prohlásil, všichni si uvědomujeme, že tohle v zápasech o Ligu mistrů stačit nebude. Je to výstižné a přesné hodnocení toho, co Sparta předvedla? No tak asi ano, když to řekne kapitán mužstva, tak asi sami hráči, ale zase je důležité, že to ti hráči cítí, tak, že jim takovýto výkon by asi v pohárech nestačil. Jo, ale já říkám, pořád hrají dvě mužstva, to znamená, ono je i důležité, co ten soupeř vám dovolí, nebo co vy jste, jakým způsobem jste schopný ho překonat. A já si myslím, že Pavel Vrba samozřejmě, který to mužstvo trénoval, tak ví asi nejlíp, jakým způsobem se dá to mužstvo, nebo ty přednosti mužstva eliminovat. Takže z tohohle pohledu vlastně Sparta moc šancí neměla, když si to utkání promítnu, jak jsem viděl se střih nebo i část utkání, ani jsem viděl, tak opravdu těch šancí moc nebylo. A i ta penalta byla taková, jo, spadlo to hráči na ruku. Samozřejmě je to otázka, jak to posoudí rozhodčí, ale myslím si, že v tom žádný úmysl nebyl, v tom hraní rukou, jo, že spíš mu to na tu ruku spadlo, že to bylo nešikovné postavení té ruky, ale rozhodčí to odpískal. No a jinak si myslím, že by to asi po utkání skončilo remízou, pokud by tu penaltu neodpískal. Co vám nejvíc schází ve hře Sparty? co mě schází? No, jako, Zrafis je asi toho víc, nebo jedna hlavní tak, věc? Tak myslím si, že v současné době díky málo se prosazuje Kuchta. Jo, ale je to zase to může být dané tím, že tím, jak tak mu odešel Čvančara, tak vlastně ta koncentrace obrany je jako na koncového hráče jenom na něj. Naštěstí v tom utkání s Olomoucí se probudil Hraslín a opravdu podal vynikající výkon a vlastně zastínil i Kuchtu tím, že dal dva góly, byl velmi aktivní, jo, a trošku Kuchtovi chybí takový ten servis, který potřebujete. Buď to bylo, když tam bylo Čvančara, tak ten soupeř se musel soustředit na více hráčů a teď si myslím, že Spartě nejvíc chybí takový hráč typu Tomáše Rosického. To znamená překvapivý moment v útočné fázi, v té závěrečné fázi, nějaká průniková přihrávka a tak dále, takové to moment překvapení, aby když se na to díváte jako divák, tak vás ten hráč tím řešením situace překvapil. Jako to, což já jako trenér mám rád, když vidím, se dívám na nějaký zápas a vidím řešení, říkám, pane, to viděl skvěle, třeba periferní vidění a tak dále. Čili když tam tohle, a to si myslím, že je trošku té Spartě v současné době chybí, protože mají velmi dobrou defenzívu, se dá říct, ale přeci jenom Kajrinen je taky spíš defenzivní, když občas vidíme ho, že se dostává do koncovky. Sadílek taky není ten typ pro toho vyloženě podhrotového hráče, který by tam ty průnikovky prostrkával. Takže z tohohle pohledu si myslím, že tam má Sparta trošku problém. Ale říkám, nechci hodnotit, protože samozřejmě filozofie trenéra
je taková, že obzvlášť, když hrajete na tři obránce, tak potřebujete opravdu, aby ta dvojice těch záložníků, minimálně jeden z nich velmi dobře pracoval do defenzivy, protože ten prostor před tou obranou je strašně důležitý pro zpětné přihrávky, pro eliminaci zpětných přihrávek a i pro zakládání. Viděli jsme, jakým způsobem Sparta zakládá. Zase na můj vkus málo tu hru protáčela. To znamená, že dostal třeba Kajrinen míč zprava a vrátí ho znova doprava. Tam ta koncentrace té soupeřové obrany většinou je tam, kde je míč, tak ten soupeř se na ten prostor koncentruje. A jestliže vy jste schopný to rychle otočit, no tak můžete si vytvořit prostor. A Sparta si myslím, že obzvlášť na té levé straně, jak tam je Jarda Zelený, Haraslín, tak když by si připravovala na pravou stranu zahájení a pak rychlé protočení, tak tam ta dvojice je schopná prostě si vytvořit přečíslení za pomoci ještě Vládí Krejčího zezadu, protože jsou to vlastně dva leváci plus pravák, protože Haraslín si chodí na pravou nohu, vytváří tím prostor pro Jardu, takže super si myslím spolupráce na té levé straně, jim to funguje, přeci jenom na té pravé straně je to takhle, takže tam přišel ten nový Mirvančevič, tam je vidět, že ještě přeci jenom, ať tam hraje Wiesner nebo Mejdr, tak to, tam ta spolupráce přeci jenom nefunguje tak, jako funguje na té levé straně. Mm-hmm. Takže Kan Kajrinen pro vás není takovým tím, nechci říct Spielmachem, protože to už je trošku zastaralý možná výraz v dnešním fotbale, ale není to. Prostě no tak ne, tak pro mě je to velmi platný hráč, protože jak říkám, pracuje v tom prostoru, který je strašně důležitý, hlavně v té tříbekovce, protože vlastně tam v obrané fázi vám ti stopeři nemohou moc vystupovat, protože většinou, obzvlášť jestliže hraje soupeř třeba na 4-4-2 na dva útočníky, tak vlastně celá ta trojice obraná je vázaná na ty svoje hráče, které v tom prostoru má. To znamená, ta práce těch defenzivní nebo toho defenzivního záložníka, eventuálně i obou, je vždycky strašně důležitá, protože odražené míče a tak dále, musíte tam mít hráče, který ty buď odražené míče, anebo brání tomu, aby soupeř se nedostal k odraženým míčům. Takže z tohohle pohledu si myslím, že on velmi dobře, že to byl velmi dobrý nákup. Jako to si myslím, že opravdu se Spartě povedlo. Jo, to si myslím vůbec Renzen, že všechny ty nákupy v poslední době, když pominu tu dobu dřívější, tak ty nákupy v poslední době se Spartě vydařily. A hlediska ofenzivy jsem tedy myslel, to není ideální řešení, protože Tam já vidím, z mého pohledu vidím tenhle ten problém, že prostě chybí jim takový ten servis z toho prostoru mezi zálohou a obranou soupeře. Odkud vlastně přichází, nebo potřebujete, aby chodili ty přihrávky na 8-10 metrů, protože aby ti průnikové přihrávky dávali obránci, tak na to vám ta obrana soupeře dokáže zareagovat, že jestliže ten míč běží 30 metrů, no tak vždycky se tam dokáže ta obrana nějak přesunout, aby tomu zamezila. Ale jestliže ta přihrávka průniková jde na hráče, který nabíhá 8-10 metrů, tak už se na toho reaguje mnohem hůř. Pražská Slavie na startu sezóny zahání takové své černé můry. Povedlo si porazit konečně Hradec v prvním kole. Nyní vyhrála v Českých Budějovicích 3-1, čili ty venkovní zápasy pro ní byl velký problém. I trenér Jindřich Trpišovský říkal, že to hráči mají v hlavách. Bude z toho trend, že už si s tím Slavie dokáže poradit? A nebo i v Budějovicích bylo vidět, že má problémy v určitých fázích utkání? Ta Slavie je na to připravená, protože se velmi dobře se posílila, protože vidíte, že i to střídání pro ně je vlastně vysvobození, když ano. To vemu v uvozovkách, jo? Protože to je úplně super, jestliže máte na lavičce hráče, který vám pomůže. Jo, jestliže když nebudete mít kvalitu a střídáte a nejste přesvědčený, že vám to střídání pomůže, tak většinou to mužstvo necháte hrát prostě co nejdýl. Ale jestliže víte, že na té lavice máte hráče, na které se můžete spolehnout, že tam je něco rozdílového, že do té hry něco přinesou, no tak to je pro trenéra úplně ideální situace. A to jsme viděli v těch dvou utkáních příchodem Chytila. Prostě to bylo pro Slávii skvělé. A já si myslím, že je zase otázka času. Teď se diskutuje o tom, jestli má hrát v základu nebo nemá hrát v základu a tak dále. Ale on vytváří hlavně konkurenci pro
ty ostatní hráče, to znamená všichni hráči útočné, nebo ty, co jsou v útoku, musí maximálně pracovat, a protože za nimi čeká chytil, který je dokáže nahradit a v některých momentech i třeba být lepší, takže z tohohle pohledu pro trenéra musí to být skvělé. Mojmír Chytil, gól, asistence, penalta, kterou ale pak neproměnil. Co se vám na něm nejvíc zamlouvá? Ne, tak jeho, to je bulldog, jako já si ho pamatuju samozřejmě z Olomouce, protože když jsme proti ním hráli, tak vždycky říkáte, jeho musíte eliminovat v tom, že on pro něj není žádnej míč ztracený, do všeho jde na 100%, čili takový hráči jsou platní nejen svojí kvalitou, ale tím, že vám pro ostatní hráče vytváří, tím, že on vyhraje spoustu soubojů. Viděli jsme teď skvělá přihrávka na provoda, prostě na ten gol v pokutovém území, úplně říkám perfektní, jo. Nevím, samozřejmě otázka, jestli přímo toho provoda viděl, neviděl, ale vyznělo to úplně fantasticky. Zpětná přihrávka, vlastně provod jasně, provod úplně sám a dali gol a nakonec on sám, i když neproměnil penaltu, říká se, že faulovaný hráč by neměl kopat, ale z tohohle pohledu asi si věřil, ale to není podstatný. Podstatný je, že vyhráli, že jo. A určitě on je takový typem hráče, který prostě odevzdá na tom hřišti, jestli hraje 10 minut nebo celý zápas, tak prostě odevzdá maximum. A takové hráče určitě potřebujete v týmu. Je to ideál, který Slavie získala jednak tu svoji golovou potenci a je právě i tou pracovitostí. Ono se vždycky říkalo, že někdy to skloubit prostě nelze a že spousta útočníků, kteří by třeba mohli hrát ve Slavii, tak nenaplní ten nárok na tu pracovitost. No, to je zase, co to mužstvo potřebuje. Jo? On do toho mužstva perfektně vždycky zapadne, protože on tam teď dvakrát přišel v době, kdy už to jako to přestalo, jo, nemělo to takovou tu šťávu a on tam tu šťávu zase dodá, což je strašně důležité, že to tomu mužstvu ten jeho příchod strašně pomůže, protože on i tou svojí vitalitou a tím nasazením strhne i ty ostatní hráče a dostane z nich, i když třeba už jsou unavení a tak dále, ale on to prostě tím svým naturelem je dokáže vyprovokovat ještě k lepšímu, nebo k vydání se, jo, většímu. A říkám, takový hráč pro to mužstvo je strašně cenný, jako jednoznačně. Ono se říká, že noví hráči ve Slavii potřebují třeba půl roku, tři čtvrtě roku na to, aby si zvykli na ty vysoké nároky Jindřicha Trpišovského, ale u Chytila to vypadá, že to jde expresně. Čím to může být? Tím, že on prostě věděl už půl roku, že do Slavie půjde, a nebo je to prostě tím, jak si dokáže klub vytipovat hráče, že to do sebe zapadne. Ale jak je to, že on to zvládá takhle rychle, na rozdíl od jiných? Samozřejmě je to typováním, ale já si myslím, že on je typ, který by zapadl do jakéhokoliv mužstva tím svým způsobem hry. Rozumíte? Protože takovýhle hráčů si myslím, že není nikdy dost jako v mužstvu. Jo? Samozřejmě nemůžete v úvozovkách mít 11 jenom bojovníků, potřebujete k tomu kvalitu. Ale on tu kvalitu má, on tu kvalitu k té bojovnosti a k tomu nasazení, co dá, tak přidává i kvalitu. To jsme viděli včera v tom včerejším utkání, opravdu. Tam dostal se do hry a výborný výkon, jako v každém případě. Spousty náhradníků nebo v úvozovkách zase byste čekali, že nejsem v základní sestavě, ne to, ale on prostě, on má v povaze to, že kdyby hrál 5 minut, tak se tam vydá na tom hřišti a to je úplně skvělý. Mimochodem, on je to hráč, na některém vidíte ty emoce úplně na první dobrou, ať už jako pozitivní nebo negativní, ale ve směru, když třeba nedá gól, takže mu to líto. Baví vás to na něm, nebo se vidíte ho takhle? Tak samozřejmě hlavně, aby mu to vydrželo, no, protože, ale on si myslím, že není typ takový, že by se uspokojil nebo to. Na něm vidíte, že ten hlad měl jak v Olomouci, tak má ten hlad ve Slavii, což je pro to mužstvo jenom dobře. Mm-hmm. Jiným klíčovým mužem Slavie v utkání v Českých Budějovicích byl Lukáš Provod, který nastupuje, řekněme, ano, na té morně, nebo staromodně možná, pojmenované pozici wingbacka nově a vypadá to, že mu to sedí. Jsme svědky takového restartu po velmi těžkém období, kdy se neustále vracel po zraních a zase vypadával? Takhle samozřejmě vzhledem k tomu, co jste řekl, po zranění by jsme mu to všichni přáli, ale já si myslím, že těžší utkání teprve přijdou, jo? Že ta pozice toho wingbacka je náročná pozice, opravdu musíte být rychlostně, musíte mít dobrou obranou útočnou fázi, jo? Rychlostně dobře vybavený silově, čili tam uvidíme a já si myslím, že on zrovna takovej, že by to byl takovej ten sprinter na lineu, že on to typ není, takovej typ, že to není, jako jo, ale
ale říkám, ono záleží, jakýho máte soupeře, třeba proti Budějovicím to stačilo, uvidíme, jestli to bude stačit i proti kvalitnějšímu soupeři, takže z tohohle pohledu to hodnocení bych si nechal až po zápasech třeba s kvalitnějšími soupeři, i když všechna čest Budějovice, říkám, není to, že bych podceňoval Budějovice, ale přeci jenom není to takový soupeř jako třeba Sparta, kde vás ten soupeř nutí víc bránit. Jo. Uvidíme, říkám, u těchto hráčů je důležitý, jako mají obranou fázi, protože jestliže vás soupeř přehrává po křídle nebo po stranách, no tak pak je problém v pokutovém území, že jo, samozřejmě. A zrovna u Provoda mi nepřišlo, že by tam měl výrazný problém. Myslíte, že ano? Já mám pocit, že on byl odpovědný a i ten Trpišovský na něj spolehá právě i při obraných standardních situacích. Ale tak jo, tak standardní. Což je něco jiného samozřejmě, než utíkat poleně. Ale já mluvím jako o hře, jo, kde si myslím, že prostě že to není typ sprintera, jako jo, takový tak. Ten rychlý přepínání, jo, samozřejmě fotbalista velmi dobrý, to by nebyl ve Slávii, o tom žádná, ale na tomhle postu se většinou uplatňují takový víc dynamičtí hráči, jo, když to přeženu, že kteří mají opravdu výbornou akceleraci, rychlý přepínání a tak dále, ale říkám, on to může hrát, protože ten soupeř ho neprověří, co se týče obrané fáze. Uvidíme, až přijdou lepší mužstva, uvidíme, jak tu roli zvládne. Takže když trenér Trpišovský řekl, že to byl takový skrytý Jurásek, David, tak to je moc silný. Já si myslím, že Jurásek se mně moc líbil, jakože tam ještě něco mu do něj chybí. No. Nemyslím, třeba se k tomu dostane, ale jako typově si myslím. Typově spíš, jakože to je trošku jiný hráč. No. Po 20 minutách zápasu Pardubice-Jablonec poslal severočeský stoper Heiderson Hurtado dlouhý míč za obránce Michala Surzina a Denise Halinského na Vaka Čantrulišviliho. Toho však ošklivě zasáhl brankář Antonín Kinský, který nejprve dostal žlutou kartu a až po zásahu videorozhodčího byl vyloučen. Tak pane Kotele, všem pamětníkům, ke kterým se tady řadím i já, se vybavil takový ten nešťastný moment, kdy Harald Schumacher sestřel Patrika Batistona na mistrovství světa 82, pamatujete si to. Když to řeknu, vyskočilo vám to také, když jste viděl tenhle zákrok? Tak to se přiznám, že mě nevyskočilo, ale ten zákrok byl opravdu jednoznačně na červenou kartu, protože to byl kolenem do oblasti až krk hlava, jo, nebo hrudník a to je strašně nebezpečné. Myslím si, že pardubický trenér Radoslav Kováč trošku Kinského svou novou jedničku v sezóně bránil. On mluvil i o nedostacích při založení té akce, že tam bylo hodně času na to vyslat ten dlouhý balon. Mluvil i o chování stoperů. Nicméně našel byste taky v uvozovkách polehčující okolnost v těchto momentech nebo ne? Nebo je to opravdu snaha trenéra podržet mladého hráče? No, tak určitě jako trenér ho chce podržet, o tom žádná, ale já si myslím, že opravdu by si to měl, že v těchto situacích by si to ten hráč měl uvědomit, protože tam mohlo opravdu dojít k velmi těžkému zranění. To není jako, když někoho sfaulujete, dejme tomu šlapák nebo něco takového, nebo i ty nejhorší jsou skluzy, když jde podrážka nahoru a tak dále. Ale tohle to na horní polovinu těla, jo, takovýhle zásah kolenem, je opravdu nebezpečí velmi těžkého zranění a buďme rádi, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Platí to, co řekl trenér Radoslav Kováč, že i přes to, co se stalo a přes ty nedostatky při vybíhání, on dál musí zkoušet být tím moderním brankářem, který se zapojí do rozehrávky, je hodně i za 16, což Kinský umí, akorát právě v první lize zatím to není vidět. No, ono tak má druhé utkání, že? Ano, čili ono to... On je, ať chceme, nechceme, ten rozdíl 100%, je první, druhá liga navíc. Navíc Pardubice nejsou při vší úctě, nejsou žádný špičkový tým, že jo. Teď prohráli doma první zápas s Bohemkou, teď hráli 0-0, hráli s Jabloncem, jo, takže oni ty body potřebují, čili tam ta frustrace a tak dále těch hráčů samozřejmě je, nebo jsou pod obrovským tlakem, jo, tak a může to navíc narůstat, protože jestliže se jim nebude dál dařit, tak samozřejmě ten tlak na ně, na ty hráče nebo na celý tým je čím dál větší, takže uvidíme, jak říkám, zase uvidíme další, až dostane další příležitost. Já si myslím, že pro něj to, že určitě to je chytrý kluk, jak si pamatuju, tak to pro něj bude velké ponaučení, že si to uvědomí.
Pavel Vrba, trenér Zlína. Celý týden jsem ho byl, co bych s ním udělal? Nic. Didibovi se akorát dařilo víc než v Karviné. Zlínský stoper Jos Didiba se v zápase se Spartou podivuhodně probral, ať už zatím stálo cokoliv. Zkušený zlínský kouč zůstal na svobodě. Jaroslav Veselý, trenér Bohemians 19-5. Byl to asi remízový zápas, ale v prvním kole jsme zase zvítězili se štěstím. Bůh to prostě všechno nakonec dává do průměru. Výhra v Pardubicích 1-0, doma porážka 1-2 s Teplicemi a pak, že Bůh není spravedlivý. Marek Kulič, trenér Mladé Boleslavy. Lítal jsem tam jako tajtrlík, přitom jsem byl docela klidný na rozdíl od prvního zápasu. Až na konci to šlo zase nahoru, bylo to bláznivý. Středočeši prohrávali o 10-0-2, ale sklapla Čaplárova pasta stačili vyrovnat. Za tajtrlíky nakonec byli tak trochu hosté z Liberce. Pane Kotele, čekal byste od Marka Kuliče, že takhle naskočí jako trenér do ligy, když si vzpomenete, jaký byl hráč, jak se projevoval, jak působil? Tak já ho znám i z Hradce, takže pro mě je to určitě překvapení, jakou rychlostí se dostal, ale zas na druhou stranu si myslím, že to bude určitě oživení, protože Mára byl vždycky impulzivní, takový prostě, jo, nešel pro slušné slovo daleko, jo, čili já se docela těším, jaký bude jeho projev. Samozřejmě je to otázka, jestli to mužstvo bude úspěšné nebo neúspěšné, což je pro každého trenéra asi to rozhodující, takže uvidíme. No a velmi upřímně, řekl byste to do něj, protože on sám moc jako neviděl svůj budoucnost trenéřině, nebo dlouho trvalo, než ho to opravdu jako chytlo? Ne, no tak já říkám, tak uvidíme, musíte být, aby vás to bavilo, tak musíte být úspěšný. Jo, těžko, obzvlášť on je takový typ, že chce vyhrávat, jo, je to prostě hravej, byl vždycky takový hravej typ a pro něj bude rozhodující, aby byl úspěšný, aby nebo to, co chce po těch hráčích, aby dokázali plnit a aby to mužstvo bylo úspěšné. To si myslím, že pro něj je taková ta největší motivace. Já vím, ale jako přesto typoval byste zrovna jeho, že bude trenér? Asi ne, ale to je u spousty, jo, byste řekl, není to v nich. A zase já si myslím, že on musí mít vzhledem ke své povaze velmi dobrý motivátor, jo, že prostě to je taky, to je vždycky, jo. Hráče buď máte kvalitu, nebo to musíte dohnat motivací, nebo to doženete organizací hry. Jo, vždycky u toho trenéra je důležitý, aby dokázal ty svoje přednosti, které má, aby je dokázal v tom mužstvu uplatnit. A já si myslím, že jak Marka znám, tak prostě on tím svým entuziasmem, že dokáže ty hráče nakazit. A to jsme viděli pak, že tím, jak třeba, jak sám sebe nazval, že tam lítal jak tajtrlík, tak ono to ti hráči vnímají, jo? Protože ti hráči říknou, sakra, ten trenér tady dělá všechno pro to a my ho nemůžeme zahanbit, jako, nebo nemůžeme ho podrazit v tom, že nebudeme pracovat stejně. Takže určitě Mára vždycky byl impulzivní motivátor, takže si myslím, že zatím jim to funguje, obzvlášť dotáhnout, že z 0-2 v 10 lidech si myslím, že to je opravdu, může to být dobrý obrazový můstek dál.